Nová FC25 je tady a ty potřebuješ coiny? Tak navštiv stránku fifacoin.com. Při nákupu zadej kód CABIK pro 5% slevu. Více informací najdeš v popisku videa. Dámy a pánové, máme tu další odměny, další pack opening. Dneska tady toho bude trošku víc, protože jsme otevírali kupu balíčku přes víkend na nový promo, pak jsme otvírali Squad Battles odměny a samozřejmě i odměny z víkendovky. Tak to nebudeme asi zdržovat. Pojďme se jako první podívat na to, co všechno mi padlo na nový promo z toho pack openingu. Tak jdem na to. 9 piků, 7-5 plus, tady nějaký normální, 80, 81, 84 z Rivals. Tak pojďme. Jedeme pěkně zleva, uvidíme, jestli nebudeme potahaný, jak minula. Informek na začátek. 81 plus pik. Další informaček, Pavlidis, děkujeme. Tak a teď to musí jako, Rivals. 1 ze 4, 84 plus. Ruben Dias, Oblak, Bruno Fernandes. Tak druhý pick z Rivals, musí něco být. Vidím to. Špatně, vidím to velice špatně. Dáme 2x84 plus. Hele, inform, nebo co to je? Ale no walkout. Německo SOZ Bundesliga. Počkej, je to inform? Je to inform, ne? Stuttgart, tam je nějaký, kdo tam je? Undav, ne? Jo, fakt, že jo? OK, 8-4, 2x85 plus. Velký pack, prosím, walkout. Ano, Blacku. Walkout tam je, kámo, to byl nějaký chul... Jo, to byl Sommer. Jsem si říkal, že to má nějaký jako dlouhý vlasy. Somrák jeden, vole. Ale za ním by ještě něco mohlo být. On už není v prvu vlastně. Tchouameni, ty vole chlape. 35x75 plus pack. Tak co tam bude, walkout, pojď. Prostě oskemovalo nás to jak hovado. 8-4. 3x85 plus pack. Tak co tam bude, walkout tam je. Hej, to už jsme viděli, to byl za Sommer. Zase s těma vlasama. Toho jsem poznal. Zase Sommer. Prosím, něco s ním. Cancelo 8-6, Sommer 8-7. Tak pojď, ještě něco. Hratelná 8-5. Tak to není hratelná 8-5, ne? Tak tohle je asi jediná speciální karta, která nám z Rivals spadne. Z Rivals odměn. To je 85 Celner, kterou jsme si museli postavit v SBC. Tak děkujeme, no. Jej. A nebo nás sejvne poslední pack. Protože my jdeme teď pro promo kartu. Nebo pro něco hratelného. 2x86 plus... Poslední pack před víkendovkou. Walkout samozřejmě. HU. Ne, zase Viktor. Osimhen. Kdo jiný? A s ním pojď. Něco. Declan Rice a Osimhen. Tak 2,87, no. 2,87 do SBCčka. Jak jste mohli vidět, nebyla to žádná sláva. Byly to spíš takový folders klasický. No a teď se pojďme společně podívat na to, s jakým týmem jsem tu víkendovku hrál. Byla tam asi jen jedna, ne, dvě změny vlastně oproti minulé, možná tři, ale tu kartu už jsme měli. Teď už ten tým samozřejmě vidíte. V obraně nová karta, kterou jsme koupili, jak jsem už minule zmiňoval, Virgil van Dijk. Spolu s ním jsme zkoušeli i Salibu. Dva obránci dohromady za 500 tisíc. A na levé straně, jak jste mohli vidět v předchozím videu, v týdnu, co vyšlo, tak nám padl Theo Hernandez. Takže tři vlastně jako kompletně nový obránci v naší obraně oproti minulýmu týdnu. Když to zhodnotím, van Dijk, suprovej, bezvadnej, fantastický. Saliba, jeho playstyle plus na odebírání balonu v soubojích 1v1. Na úplně jako top, výborně, jako v soubojích 1v1 byl výborný, ale občas mě u něj štvalo jeho defenzivní postavení, zachytávání náběhu a takový jakože když odebral balon, tak pak přestal hrát a vlastně už do dalšího souboje nešel. Takže jsem se rozhodl, že po víkendovce Salibu prodám, úplně mě nevyhovoval a příští týden zase zkusíme něco jiného. Na levé straně Theo Hernandez, karta, která stojí 500k, levý obránce za 500 tisíc, fantastický, nejlepší jako karta asi. Mendy na levo hrál taky dobře, ale Theo Hernandez, ten je úplně jako bombastický, prostě výborný, nemůžu si ani stěžovat. Střed zálohy, tam jsme měli jednu místo De Jonga jsme hráli Turama, aby jsme měli souhru. Turam, jako, konečně jsem ho vyzkoušel víc. Je dobrý na tu defenzivu, ale pokud máte jako radši takový mrštnější a pohyblivější hráči na ball roli, rychlý otáčení, není to úplně jeho styl, takže musíte počítat s tím, že to je spíš takový CDMko velký, vysoký, který tam bude zachytávat přihrávky, bude dobrý v soubojích. Upřímně asi radši, kdybych mohl na souhru, kdybych mohl, tak si tam dám De Jonga, ale kvůli souhře mě to teďka úplně nejde. Takže tohle je tým, se kterým jsme hráli, zbytek týmu je vlastně úplně stejný jako předchozí týdny. Tam se nic nezměnilo. No a uvidíme,
něco změníme do dalšího týdne, protože prodáme pravděpodobně Salibu, na účtě máme nějakých 120 tisíc, takže rozhodně můžeme tady něco za nějakých 350 tisíc vymyslet a třeba nám ještě přes týden něco padne. No a vy se teď pojďte podívat na odměny. Odměny za 10 winů opět z víkendovky. No a předtím jsme měli ještě odměny za Elitu 1 ze Squad Battles, tak to teď všechno uvidíte. 20 tisíc, 85 plus 2, nějaký vole, ani ne 50 kápeky a 55 kápek. Jako když tam bude jeden walkout, tak bychom byli asi rádi. Protože ani z toho 85 plus není někdy možný vytáhnout walkout. Druhej 10x75 plus, tak kde je ta moje ikona? Pan Gavi? Čemu mám věřit? Ten 55 kápek bude lepší, jak ten 85 plus, ne? Tak pojď, 55 kápek. Nekecej walkout. Dekon Rice. Wow. Ale pozor, čet, už mám 87. To z toho 8.5 fakt nic nepadne. Declan Rice 8.7 a za ním někdo drahý ještě? Tak 85 plus pack tenhle týden odměny zatím jako velká tragédie. Walkout to je. SZ Itálie Barella. No tak dámy a pánové, jako pack openingy zatím od novýho proma. Hrozný. Je to tak, dámy a pánové. Not Victor. Na závěr jsme porazili Viktora. Takže zase 10 winů, ze kterého nám minule nepadlo vůbec nic. Takže Hero 10x8.3, 20x8.1, 87 a 60 tisíc vincí. 20x81 plus první balíček. 20 karet. Bude tam walkout? Je tam walkout. Nějaká ženská. HUčko, Polsko. Tak to je jasný, to je Pajor, ne? A něco s ní? Pajor, Kelly, dva walkouty. No, obvykle tam bývá jeden, tak dobrý. A ještě za ní by mě třeba potěšilo, kdyby tam byl ten Fandoven neprodejnej. Lewandowská. Ještě kdyby tam byl třeba ten Fandoven za nima, tak by mě to potěšilo. Ale není tam asi. Tři walkouty tam byly. Kelly, McAllister, Pajor. Jestli po třetí padne Hurricane, tak to bude funny. Tak co bude za Heroes? Heroes? Plešatá... To je zase 8.5, ne snad? Nebo kolik má? To je Berbatov, že? Ne, 8.7. Oh, zvýšili jsme rating. Pozor! Zvýšili jsme rating! Cenu si myslím, že jsme moc nezvýšili. Dimitar Berbatov 45. Ty vole, no tak to mám radost. Dávám si ho na hrot nahned. Tak to nic, úplně. Ale není to Riken jako. Není to Riken. Není to duplikát aspoň. Tak 10x83 plus. Aspoň walkout bude, nebo ne? Je tam walkout, nějaká ženská. HU. Right. Ne, to není Righton. To je ta, tyvo, jak se jmenovala? Ta mě ještě letos nepadla. Hegerberg? Ne, jo? Počkej. Jo, Hegerberg a Righton, oni tam jsou obě dvě. Ze stejného nároďáku. 8-9, 8-8, ok, aspoň vysoký ratingy. Dva vysoký ratingy a nic, no. Balíček se vzácným hráčem 87+. Plus. Poslední šance, aby nám něco padlo z této víkendovky. Jinak máme dvě víkendovky v řadě. Špatný, to je Lautaro, ne? Ederson. Tak to se mě bude hodnotit velice těžko toto. Ve víkendovce jsme... opět neviděli nic. Jenom Founders, no. Jenom Founders, žádný promo a 60 tisíc za 10 winů, no. League An, McDonald League, Pan Gomez. Vítej. Aspoň víme, jak vypadá promokarta. Není už hotová sezóna? Všechno a v celý dnešní odměny ještě může zachránit tenhle jeden poslední balíček. Poslední balíček, 30. nebo 40. level za sezónu, Game Changer Pack, 3x87+. Plus. Dnešní den bude ještě dobrý, vám říkám, tak koukejte. Bez proma, děkujem. Lautaro. Že to byl Lautaro? Byl. Jestli tam nebude Son, jsem zklamanej. Počkejte, jo, 8-8 kobl, Lautaro má taky 8-8. Aha, on má 8-9, sorry, jsem myslel, že je 8-7. 89 Lautaro. 88 kobl, není přáno dneska. Zase Founders, no, bohužel. Máme za sebou kompletní pack opening, no a teď už jste viděli, co nám padlo jak ze Squad Battles, tak co nám padlo z víkendovky, no a tenhle týden úplně zas tak potaháno nebylo. Viděli jsme vlastně coiny jenom přímo za to, co jsme dostali, nebo za nějaký folders a ještě nám z Heroes packu padl Berbatov. Takže nic velkýho, do komentářů napiš schválně, co padlo tobě z víkendovky, jak jsi byl potahanej, no a budeme se těšit zase příští týden a snad příští týden bude lepší. Teď už máme dva týdny, co nám nic extra z těch odměn nepadlo. Tak uvidíme. To je vše, mějte se krásně a zase se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím, zdarec.